z bláta do louže, nemůžeme si stěžovat na lepší tu, na lepší kombo, než k tomu dát Arnoštka našeho. Protože já se tu dozvědět, co nám tady bratr naší Ani Borošové, Arnoštek Boroš, řekne. Jsem v tomto videu ti změním způsob, kterým přemýšlíš. Protože většina lidí se soustředí na to, co budou dělat, nebo co dělali, a ne na to, co dělají teď. soustředí se na aktuální přítomný čas. Co středí se, že jo, tak za 10 let, jo, nebo za jeden rok budu milionář, bla, bla, bla. Za jeden rok budu tamto, většina lidí nemá žádnou vízi. To... Ale víte, kdo sedí tady na té židli? Anička, když dotočila. No. A víte, kdo točí Anička? V té skříni, co tu má. <laughs> to není nic špatného, ale je dobré mít vízi. Aby se měl směr. A tak to bylo, to bylo tak hluboké, že strčí tam ruku, tak do toho spadneš. Může to být jenom dobré, můžeš věřit v jako něco, k čemu se říká Bůh, něco, čemu se říká Pan Ježíš, protože to je to, co je dobré. Než se soustředí na to, aby si byl nějaký negativní člověk vůči ostatním. Musíš si užívat každý moment a musíš být produktivní. Musíš být jako mravenec pro ten moment. Musíš být pracovitý. nechci být líný. Aha, tyhle, to jsem nevěděl. Musíš být mravenec, musíš být mravenec. Ale lidi, žádné mrkve, nebudete tady mrkve v tom četu, vy budete mravenci prostě. Musíte být pracovití. Budete mít vádě desátek normálně. Protože <laughs> lenost je, pro pro ní, tady to, je, je To řekl tady je To tady Arnoš, je to pro Frantu, Franta je líný. Franta neví, co dělat s životem, Franta nemá žádný směr, Franta se soustředí na přítomný čas, Franta se neužívá každý moment. Tady nejde o nějaké pocity, tady se vždycky bude sedět na hovno, vždycky jsou tady časy, kdy je to takové šedé, kdy prší, jo, kdy si řekneš. To tak většinou bývá, někdy vás sluníčko, sluníčko někdy prší, že jo? Je, jim se nechce ven, protože prší, nechce se mít prostě běhat, protože prší, nechce se mít jí jít ven, protože je zima. Tak to nevím, kde vzal, já chodím třeba ven a jít v zimě, jo. Kor, když tu jít třeba na nákup. Jo, je zima, prší, dobře, to není pro tebe, to je pro přírodu. To není žádná zkouška pro tebe, to je zkouška pro ty slabší lidi než si ty. Možná se říká, že je možné, abych, aby se mi chtělo jít do té zimy, aby se mi chtělo jít do toho deště běhat nebo jít vůbec ven. Ne... Jak je možné, že by se mi chtělo? Mně se líbí, že on tady začne tenhle, tohle video tím, žijete v přítomném okamžiku a přitom lidem neradí, aby žili v přítomném okamžiku, ale aby žili v něčem, co teprve bude. Nevím, jsem asi hlupák, zase. Já, já, evidentně nechápu ty sociální sítě, protože tohle je za mě úplně mimo. Nemít kapuc. Je to live, sbíry XP, přesně tak, no má, musíš levelovat ty zkušenosti a musíš to přidělovat do těch správných vlastností. Já, aby mi to bylo jedno. Tak je možné, že když si, že když jsem třeba zvenku, tak asi po pěti minutách si uvědomíš, že aha, ono vlastně prší. Protože. Co to teďka vyhnil ten Ignác? Takže když jste venku, tak si až po pár minutách uvědomíte, že prší. Nevím, já se třeba většinu. Hele, u nás třeba tady v té uh, oblasti, kde já žiju, tak. Tady byli takový koumáci, že vymysleli nástroj, díky kterému vidíme skrz zdi, říkáme tomu okno, tak se podíváme, jestli venku prší nebo neprší. Že nic se nezmění, protože lidi mají pořád kapuci, lidi si pořád myslí to samé, že jsou prostě nesebevědomí, nesedí rovně. Co to mele, co to mele? Lidi mají kapuci, jsou nesebevědomí, nesedí rovně. Tyhle, co to je, tohle? Tohle je úplně random generátor hlášek. Ale neříkejte mi, že tenhle člověk není vygenerovaný chat GPT. Reálně ten. Hej, to by mi ale dávalo smysl. On bude chat GPT, a tohle všechno není real, a tohle je jenom simulace AIčkem. Hej, je to tam někde popsané? On to teďka musí být označené. Od nového. Dík za odběr. Aha, tak není, no. Nula komentářů. Super. Za kolik? Za jeden den a něco? Nula komentářů. Co to znamená, že když mají ruky v kapsách, mají kapuci, nesadí rovně, nechodí rovně. Nejí, nejí správné jídlo, nejí... Nechodí do fítka Neposilují. <laughs> Než mu dotekla ta myšlenka z té pr té huby, aby to vůbec mohl vyslovit, tak to bylo ty delší, než týden před vyplatou normálně. Nemá žádný cíl, ale taky většina mm. lidí má cíl udělat školu, maturitu, jo, půjdu pracovat, jo, super, to, to každý. Jo, jenom ty si nauč a hudíš trávu, super, taky bomba. K tomu se přiznal ty v nějakém videu, takže jasně asi tak. To není nic special, <laughs> to není nic úplně zvláštního, je to běžné jako prostě hmyz v létě. Nic, nic zajímavého. Jo, ty jsi takový hmyz na jaře prostě na YouTube, to je pravda, no. Proto musíš si uvědomit, že vlastně... Co on dělá? On dělá na nějakou, nějak, nevím, co studuje. Kuchaře nebo zedníka, má, nevím, on to tam někde v nějakém videu říkal, ale v jeho myšlenkách se tak rychle ztratíš, že nemáš šanci si zapamatovat, co vlastně dělá za školu. Ty neovlivníš nějak školní systém, ty neovlivníš nějak práci, v které budeš v budoucnu pracovat. Aha, já neovlivním práci, ve které budu v budoucnu pracovat. Ne. Tak to teda nevím, já jsem teda myslel, že ten život je trošku o něčem jiném, jo? Už tam má koment. Vidím nula, počkej. Na konci se podíváme. Maximálně kde budeš pracovat a takhle, jo, to jo. Je... Nezměníš nic na tom, abys tam musel chodit. Musíš si užívat každý moment a musíš brát, že to není ta priorita. Priorita je užívat si každý moment. A ne... Nádech. Výdech. Nádech. Výdech. Tak, teď si k tomu vyjádřím, protože já bych mu řekl tolik z prostých slov, že to by bylo zbytečné a musel by se tam pípat. Chcete mi opravdu říct, že tenhle člověk řeknul, nebo řekl tak, bo řeknul je špatně, no, řekl, že ty musíš přežít z práci a pak si, ale hned zatím řekne, já, já vám to přeřadu ještě jednou, hned zatím řekne, že si musíš užívat každý moment. No, musíš přetrpět práci a užívat, ale musíš si to Kde budeš budoucnu pracovat? Maximálně kde budeš pracovat a takhle, jo, to jo. Je... Nezměníš nic na tom, abys tam musel chodit. Musíš si užívat každý moment a musíš brát, že to není ta priorita. Priorita je užívat si každý moment. A ne, že. To není ta priorita. Neřekl to tak, jak jsem to řekl já, ale vyznělo mi to tak. Třeba se pletu já. No. Já nevím, asi nevím představit, že bych chodil do práce, ve které by mě to nebavilo. A jestli pro něho není priorita peníze z práce, tak, tak makej zadarmo. Jestli máš peněz dost, tak makej zadarmo. No. Ale evidentně nepracuješ, protože jinak by si nevymýšlel takové pičoviny, které tady právě natáčíš, ty Teď půjdu do školy, teď budu mít volno, teď mám tři hodiny času, tak půjdu se zahrát hry, místo toho, abych ty tři hodiny vložil do vzdělávání se. Mm -hmm. to jsme viděli, já z tady, tady knížky tři, a dvě tady dolů, nebo pardon, abych ti nechřivdil, dva, čtyři, pět a dvě. Tu jedna je položená, ještě v minulosti si v té knihovně neměl nic, jsme viděli odrazu v zrcadle. Místo třech hodin bych se vzdělával, nepůjdu ven s kamarády, kteří jsou falešní, kteří mě ovlivňují k tomu horšímu, kteří mají špatné návyky, kteří mě nikam nevedou. Ale není nic špatného na tom, když třeba se jo, nebo když prostě sežereš špatné jídlo. Protože i to tvoje chyba, i to tvoje věc, i to tvoje, prostě ty touhy nejsou reálné. Teď řekneš, že to není špatné, pak to skritizuje, já jsem, já jsem v šoku! No, já jsem v šoku! Můžete mi to prosím někdo vysvětlit, co tady tenhle mumla říkal? Fakt jako... Chutě nejsou reálné. Emoce. Proto musíš mít na vědomí, že už se to nesmí stát. A jak se to nesmí stát. Protože samozřejmě, pokud nechceš sledovat Můžete mít lidí kolem sebe, kteří se sledujou Pokud se nechceš ho******it, nesmíš sledovat co sítě, které tě bádá k tomu, aby se. ho******il. Můžete mít lidí kolem sebe, kteří tě bárají k tomu, aby si, sebe, tomu, aby si Já vám řeknu, co se tady děje. Já jsem na to přišel. On tím jak ne, tak mu s******a jede po páteři a vznikají z toho tyhle myšlenky v jeho hlavě. Alebo spíš možná jeho prely, protože tady bych se hodně, ale hodně, ale opravdu hodně zamýšlel nad tím, jestli tenhle člověk přemýšlí hlavou nebo zadkem. Protože reálně tady tohle nemůže vyplodit zdravý člověk. No. Ten podle mě začal moc brzo užívat nějaké látky a ten mozek mu to vymlelo, nebo já nevím, čím by tohle mohlo být, jo. A nebo jeho rodiče jsou sourozenci. V tom by to dávalo smysl. No, je tam prostě ta degenerace z toho, že tvoji rodiče byli příbuzní. Musíš být někde kolem, kde je nezdravé jídlo. Ale to je přece všude, že? Jako být si ten touhám, které jsou falešné. Buď jako skala. Když prší déšť, tak ta skala pořád stojí. Když fouká vítr, ta skala pořád stojí. Když je obrovské vedro, ta skala pořád stojí. Nic tě nesmí porazit. On přeskočil sporna na skálu, která stojí. Bavíme se o jeho p***lu, který mu právě stojí, anebo o čem se přesně teďka bavíme. Protože zase zase ztratil. A reálně tady tenhle člověk opravdu nemá, nemá dobré vyjadřovací schopnosti a nedokáže tomu člověku přidat žádné myšlenky. Ale reálně jako, zajímavé by mě, jestli se teďka baví o tom, že mu stojí. Bráz, vedro, mokro. Musíš se snažit. Mluvil o jídle, pak h***ný ho... teď skála, jo. Hele, taky mám takový pocit, že se, že mluví o tom, že... <hým> najíš se v klidu, že jo, pak jdeš koukat na to porno, jo, pak skála, takže a jedeš, jo. Že by ta nejlepší verze sama se sebe, aby si... Max vlasy na hlavě mu stojí, ne, on nosí takový ten moderní účes, ale na mi na hlavu, jo. Já nevím, co to je za módu a nosí to strašně moc mladých jako lidí. Nevím, jestli se vám to líbí, OK, ale... Škoda můžu. se dokázal, že je něco doopravdy jsi. Většina lidí v tomhle Nejlepší je priorit po jídle na skále v kapuci, aby, na... aby za 4 minuty si zjistil, že teprve prší, protože nemáš doma okna, ty vole. <laughs> Ach jo, já chci. To je v prkně úplně. Ty kokosá, to je fakt diogenes. Ježíš má, já už než nemím číst. Má tu moudrost, keď prsí skála stojí a i strojí. Já aj keď prší stojím, pokud já nezafuká větro, to potom letím. <laughs> Já, já, jsem to přežil úplně jak TTS, no má jak bod, ale. Ach, jo, to je přesně ono. No. Nedokážou to. Neví, co to znamená. Být to nejlepší, co dokáže. Neví, že je možné, aby se zbudili v pět ráno nebo ve čtyři ráno a hned posilovat, hned šli osudné sprchy, hned běhat. čist knížky. Meritovat. Proč mi pokaže, on přijde jako s***? Tak mi pokaže, reálně přijde jako s... No. Zajímal by mě jako jak velké bůh dává. Možná by byl docela dobrý případ pro naší Sugar Danchu. Pro ně to není možné, protože... Ale myslím je... si, že by se Adelka se Sugar Danchu o něho porvali. My jsme zvyklí na svět kolem sebe, lidi, kteří odvinují. Co Socialní... co? Lišáku, <laughs> máš pravdu, no. Meditovat stejně jako Adela, no jo, pustí indiánskou hudbu, tomu se postaví vláci, stvrdne mu skála a jede prostě. Bum, bum, bum. Možná se říkáš, že vlastně není špatné servat po... že vlastně není špatné hrát hry, že není špatné žrat nezdravé jídlo. Cítíte tady ten pattern s tím, s, tím hraní her s naší Ančou Borušovou, jo? S jeho sejgrou. Možná. Nebo že není špatné se bavit s lidmi, kteří tě ničí, že? Kteří tě dělají horším člověkem, kteří tě dělají to horší verze sama sebe. Ne je to nejlepší a vůbec lepší. Je to díky tomu, že tam není spojitost s Ježíšem. Jak přeskočil na Ježíše. Jak reálně on přeskočil na Ježíše. Mě by to zajímalo. Jak je tohle reálné, že on přeskočil prostě takhle na Ježíše. No. Nechápu to. Ale OK, nechme to plavat. Oni lidi nebudou mít zablázna, hodně lidi mě soudit. Já jsem s tím v pořádku. Protože, když si vezmeš, co je dobrého na hrách, střílí se tam, nadáváš. No, co by řekl Ježíš dneska? Nevím. Proč tam sakra nehodil ten smoke? <laughs> Měl si defuzovat bombu. Něco, na, něco v tomhle smyslu by řekl Ježíš, si myslím. No? Asi, že to není dobré, že Co by řekl Ježíš na sledování As nevím, pustám radši něco, co mám rád já To by ti řekl Prostě Vem si, že tam, že tam Sleduješ nějaké aziatky jo? A Ježíš přijde a prosím tě Nemáš tam nějaké jeptišky radši no. Lidi nesmějte se Je to filozof, má tu filozofiu Tu moudro. A ah, to je to je že to není dobré, že? Fajn, můžeš si tam vymorvat svůj holku, bude to trošku lepší, než aby se je srval po, kde vlastně jsou lidi totálně degenerovaní, jsou totálně v černém a to je všechno. Nic víc. Předtím... Řekl bych, že to, o čem teďka mluví, že jsou lidi, de de degenerovaní degenerují sporově, je, je přesně jeho osobní zkušenost. Jo? Nesmějme se mu za to, má docela dost na tvrdých skalách. <laughs> než něco uděláš, předtím, že co řekneš, přemýšlej, jestli je to dobré nebo zlé. Aby se byl ta nejlepší verze sama sebe. Počkejte, slyšeli jste to? Aby se byl ta nejlepší verze sama sebe. Takže děje to těžkou práci, i když se ti zrovna nechce. Buď je lepší ostatní. Cítím tam jako lehký pattern tady těchhle dvou lidí, jo. Nic, to bude všechno, to bude všechno tady z těchto dvou ah, výmazou mozku, nevím jak to nazvat. Myslím si, že self-improvement není přesně tady o tomhle. No. Ale nechci nic říkat, self-improvement není tady o tomhle. Ano, lidi by si měli zlepšovat svoje rozhledy, měli by si zvyšovat nějakým, svým, nějakým stylem svoje uplatnění na nějakém trhu, ať už je to sociální trh, tím myslím jako mezi lidské vztahy, nebo ten pracovní trh, rozšiřováním nějakých schopností, dovodností, ale upřímně tyhle dva lidi vám absolutně nepřidají ani na jednom.